Myslíš si, že Honza dělal reperát z matiky? Domnívám se, že ano. A pokud ne, tak by rozhodně měl teda, protože ty jeho počty neuvěřitelné. To ještě umí, hele, jedna. Jedna, dohra. Eliško, myslíš, že mu jde něco líp než matematika? No, tak napadá mě tancování, trůnování a pak asi ten zeměpis, když ho učí. MTV Fond. Podporujeme tyhle chudáky. Příjemná, hodná je na děti. Je upřímná, ráda pomůže. Slušná, hodná, jo, hezká. Hezká, má hezký oči. Oči asi. Má je krásně modrý. Mně se líbí její oči, má je krásný jak nebe. Vy jste tak hodná, že proč máte takovou tu vyrážku? Tu kůži? To je genetická vada. Prosím tady. A vlastně to funguje tak, že moje kůže se obnovuje rychlejc, než by měla. Takže to potom vypadá, že se trošku loupe. Má strašně moc nápadů. Je aktivní, občas teda trošku dlouho spí. Někdy se trošku jako hodně bojí, na tom budeme muset trošku zapracovat. A hlavně, že je taková jako multifunkční. To jsem vyhrál v kasínu. Casino Royale. Jistota desetinásobku. Kdo sází, tomu schází. Přispějte na charitu MTV Fond. Maminku, co pak se děje? Vše to dobrý. A co ty, taky jdeš spát? Vše to dobrý. Je, bylo, že strašně dobře. Je! Je! Je strašně dobře. Eva umí zázraky. Kde se nejlíp tě spí? Kde se mi nejlíp spí? No, nejlíp se mi spí tam u mě v té díře. Na zemi? Na zemi, no. A spí se tam ti dobře? No, spí se mi docela dobře. Já usnu kdekoliv prakticky. Ale za kolik dlouho? Ještě jednou, za? Za kolik dlouho? Jak dlouho usnu? Usnu tak asi za 5 minut, co si lehnu. Jak se vám tady líbí? Líbí. A jak? Takhle, aha. A co děláte za práci? Piju kafe.
A jaký? Černý. Proto mám černý hrnek. Aha. Dobrý. No. A proč máte tak tolik vousu? Protože piju kafe. Václav, pomozme mu také. NTV Fond. Takže Dorty, jak se ti to líbilo? Díky, super, mě prostě lidi žerou. Costa Coffee.